Ví tam u nového videa. V tomto videu vám ukážu mojeho nového video. Jak vidíte, je krásný, takže stop. Jo, kamerka. To se tady položím. Tak a Řekni stop. Konečně. Jsem tu jenom já. Dobré. Velmi dobré. Dávám to vypnout nebo co? Jo. Jo? Asi jo. Nemůže jsem to vypnout? Ne. Čau. Čau. Takže mějte se krásně, zkoušte vás, doufám, že se vám tenhle skáč líbil a čau.